Zjistili jsme obojživelníka, čouka obecného, samečka, který je v tuto chvíli krásně pestře vybarvený, má výrazný ocasní hřbítek, je takzvaně ve svatebním šatě. Obojživelník by možná v naší přírodě vzácný nebyl, kdyby nebyl vzácný biotop, který obývá. Obývá většinou nějaké menší tůňky s čistější vodou, které v dnešní krajině poměrně často chybí. Výjimečně můžete čouka zahlédnout, je to obojživelník, takže se občas musí nadechnout a k té hladině připlavat. Když je někde čouků hodně, je možné je pozorovat pouhým okem, ale dá se říct, že je to vzácnost to zahlédnout.